Očekávané finále, tak dáme a pánové, on zapoří se Kuba Cidlinský a chyba nikto je velká milé, tam ještě Kuba Kormenta, to je parádní třeba. Kuba Cidlinský využívá teď té mezery, kterou tam má, drží první místo před Julijem Barťákem a ten on zapoří se. Kuba Kormenta se tam ještě zvedá, třetí pozici Jáky Maněk odstranil se 451 Toma Chrbáta, který teď už vypadá, že ve finále nebude tolik zasahovat do finále, no ale čeho závodu, tam je to velká milá. Zatím to vypadá na diktát, Kuba Cidlinský si jede pro další titul a doufáme, že jí Berátka pomůže. Kuba Cidlinský vyhrává, dneska on zapoří se druhý, Kuba Klement třetí a Chyvaň čtvrtý a Mar.